já jsem nebyl sám ani se... Vaše podpora mě právě dodávala ducha. Dámy a pánové, to by bylo trochu k té... Státní moc má snahu vždy jakékoliv svobody občanů oklešťovat, omezovat. Proto musíme tedy za tyto základní svobody také bojovat nepřetržitě. Týká předčasných parlamentních voleb, takže podle toho také mi dovolte pár slov k předčasným parlamentním volbám. Budeme se teď scházet podstatně častěji. Máte nás všude! Dají vás do televize! Budeme se teď scházet, řekněme, každý den, protože těch 150 dnů si nemůžeme dovolit ani jeden jediný z nich vynechat. Pozor na benzín! Musíme napravit to, že máme nesrovnatelně horší podmínky než jiné politické strany. Musíme napravit i to, že nadstranický prezident až do omrzení bude zvát na hrad pouze některé politické strany. Přitom je zajímavé, že žádnou regulérní parlamentní politickou stranu, naši politickou stranu, prezident republiky zásadně nezřekl. Ale přitom jakousi podivnou vůli svobody, která v té době ještě ani nebyla zaregistrována, už nahradne konzultaci pozvat. Kde to vůbec žijeme, kdy stačí, aby pár poslanců, kteří byli zvoleni za úplně jinou politickou stranu, se dalo dohromady, název a okamžitě a konto toho jdou ke konzultacím s prezidentem. Dovolil nějakou unii svobody ve volbách. Kandidovala nějaká unie svobody v červnu roku 1990. Jak je to možné, že se vykládá teď o nějaké parlamentní politické straně? To je jenom zelená pro všelijaké kolikáře, přeběhlíky, převlékače kabátu a podvodníky. Protože jestliže... Pane předsedo, dovolte vysílat, za nějakou politickou stranu na základě jejího programu a jejich voličů, tak je také jeho povinností v té politické straně zůstat a ten program, který voličům slíbil, také uskutečňovat. Dámy a pánové, vy chcete, abych se vrátil zpátky ze svých... My to nechceme! Dámy a pánové, blíží se předčasné parlamentní volby. Jak jsem řekl, musíme napravit to, nebo nahrazovat vlastně ten nedostatek propagace, který my máme. Před chvílí jsem tady hovořil o jedné čerstvě vzniklé takzvané politické straně, nebo spíše takovém zoufalém klubu několika poslanců. Ale všimněte si také toho, kolik prostoru v televizi mají ti takzvaně jediní správní a praví a tak dále. Budou to dělat dobře a celou dobu. Kdo teď vodí televizní obrazovky? Absolvent školy pro pasáž. Když pravda nebyla to škola moc náročná. Naháňání, vyháňání ovcí a ruský jazyk. Dámy a pánové, musíme tedy napravit tu nepřízeň sdělovacích prostředků naší prací. Máme na to plus minus 150 dnů. Když si vezmeme, kolik třeba je schopen poslanec udělat mítinku za den, 5, tak máme to maximálně asi 750 mítinků. Je pravda, že republikánská strana má poslanců dneska hodně,
a bude jich mít minimálně dvojnásobek zapojení. Že naše malá zem má 6,5 tisíce obcí zhruba, tak přeci jenom to zase tolik není. Takže musíme se do té předvolební kampaně, do té předvolební práce pustit všichni. Na nás všech záleží na tom, jaký bude výsledek republikánské strany za pár měsíců. Záleží to skutečně na nás všech, protože my jsme skutečně odkázáni na takové ty tradiční nebo možná zastaralé formy práce politické, když to tak musím říct. Tu roznést leták, tu někoho navštívit, tu někde vylepit nějaký plakát. Tak tě za to zavřou. Předpokládám, že příštích dnech se objeví nějaké většího formátu. Konec konců slyšel jsem, že na parlamentu vlaje jakýsi transparent, takže zvětšíme i ty naše plakáty samozřejmě. Ale je to podstatně více práce, takže je nejvyšší čas se do té předvolební kampaně také. Já slibuji sám za sebe samozřejmě, že udělám maximum a preventivně, kdyby se státní zástupce odvolal a chtěl mě znovu poslat za mříže, tak preventivně vyrazím hned teď. Máme mládež novou, mládež Sládkovou. Ze schůzky s Milošem Zemanem a najednou se na vás vrnou 3 civilisté. My to viděli všichni. Dámy a pánové, já jsem jenom tak zkusmo, abych otestoval naše spoluobčany. Večer na tom staroměstském náměstí zvolal pomoc policie. Myslíte si, že mě někdo přišel na pomoc? To jsem tam nebyla já. Tam se na mě vrhli evidentně civilisté. Kdyby mě tam zmlátili, odvezli cokoliv, tak se neděje prostě vůbec nic. Takže snad budu muset dbát na radu psychologů a příště křičet hoří. Dámy a pánové, já bych vás tady nechtěl dlouho zdržovat, protože jste tady před ráda. My jsme tu rádi, teď už jsme tu rádi, teď už jsme tu rádi. Vy nás zřejete. Musíme se pustit do volební kampaně a jak jsem řekl, znovu to opakuju a opakujte to všem našim členům a příznivcům. Výsledek záleží jen a jen na nás. Je to jenom naš. Pravda je, že naši protivníci o nás mohou mlčet, mohou nás bojkotovat, mohou nás pomlouvat, ale konec konců to už dělají celá dlouhá léta. Nás neumlčí. Jsem zvědav, zase můj pobyt tady vedle promítne už konečně do průzkumu veřejného mínění, Zase budou lhát. protože agentura IBVM zarytě sráží republikánské výsledky. Ale konec konců, kdo by těm průzkumům také věřil? My to víme, my to víme. Vlastně nic neudělal, jenom nastoupil do úřadu a už mu důvěřuje 85%. Je to zajímavé. Havlovina. Takže dámy a pánové, kohokoliv z vás, jak jste tady, kdyby vzdál, jmenoval předsedou vlády, tak mu okamžitě se mohou vsadit, že budete mít 85% důvěru. Jsme zajímavá země, zajímavý národ. Někde by se hodnotili lidé podle činu alespoň, nebo alespoň podle slibů. Současný předseda vlády nic neudělal a dokonce nic ještě ani neslíbil. A už mu věří takřka celý národ. Věru lehké je v naší zemi vládnout. Kadrová rezerva. Dámy a pánové, to je tedy kvóba. Já doufám, že teď do třetice všeho dobrého a tak, jako jsme vstoupili do parlamentu, zvýšili jsme nebo upevnili jsme naše postavení v parlamentu, tak doufám, že za pár měsíců konečně budeme sestavovat vládu.